Čau, jak je? Co si to čteš? Český jazyk. Hele, je to náhodou moje učebnice? Hele, co mi to bereš, to je moje. Hej, co mu bereš učebnici? Díky. Hej, dej mi to. Hele, tak on se fakt nedá říct. Tak co bych tam dneska máš dobrého, co? Oh, on nám nic nenechal! Ty jsi fakt nenažrané prase, přijde mě něco ne. Pošerok. Jdeš dneska na rejt? Ne. A máš ty ranu teda? Má, ale mami například. Ukaž. Ty slyšíš něco? Ne, co? Pojďme se tam podívat. Tak pojď. Tam nic nenechal! Půjdeme to zjít panu učiteli, co jsme viděli včera o tom ve škole. Tak Maxi, víš, proč jsem si tě se pozval dneska? No já nevím, pane. No, dostal jsem od nějakých děcek zprávu, že prý máš tady s někým problém. Je to pravda? To nestojí za řeč. Kdyby náhodou byl nějaký problém, tak za mnou přijď a museli bychom to nějakým způsobem vyřešit, ano? Ale kámo, normálně neuvěří, včera jsem si koupil 3 rohlíky v akci. Cože? Kámo. A já jsem měl včera rohlík s tou nutelou dvojbarevnou. Kámo, to je mega. Ej kámo, ale tu dvojbarevnou jsem teďka taky ochutnával a kámo, mega dobrá. Že jo. No, já jsem to včera třískou vozem, protože mi nechutnalo. Jak, že ti nechutnalo? Hele, kdo tam jde? Pojď další. Čau Maxi. Maxi. My víme, že jsi na nás prásko. Já jsem nic neprásko. Ale nekecej. Co to tam je? Můžete mi říct, co to má tohle znamenat? Takže zítra se budete všichni hlásit u mě se žákovskou. A dostanete dvojku schování, protože žádné šikanování tady trpět nebudeme, je to jasné? Tak, Maxi, dobrý? Já. Tak příště, vždycky, když někdo bude ubližovat, tak to řekni mě nebo někomu dospělému, jasné?